Je, lidi, je to v pytli. Jíma, telefonování ohrožuje lidstvo, konec světa se blíží. Vyhyneme, díky telefonu, pryč telefony. Odpytlíkuj se, jak můžeš. Dobrý den, vážení diváci. Všechny nás jistě zasáhla zpráva, že telefony jsou tak nebezpečné. Zeptali jsme se na situaci bezdětného spojovatele telefonní ústředny. Podařilo se nám ho najít díky telefonu poměrně v krátkém čase. Zavolal jste 14-78-56, že? No ano. A jak jste se to dozvěděl vy? Byl jsem na stanici 14-55-87 a tam mi to řekla doktorka 17-55-41, že si mám zažádat o plnou invaliditu na čísle 45-58-89. Tam měli obsazena. Myslíte, že to souvisí s tím, že celý život telefonujete? Nevím. Zeptejte se na 58-79-99 nebo ještě lépe. Mně je to jasné. Milí diváci, to je opravdová bomba. Najdou se další postižení. Chlapi s podobnými problémy. Nebojte se svěřit u nás ve studiu. Diskrétnost a sláva zaručena. Štajgrová, prosím. Pepa? Ne, nemůžu vám ho dát k telefonu. Ani přes zeď ne. On umřel, totiž odjel. My totiž chceme mít ještě někdy miminko. Naschle. No, Květo. Takové neštěstí. Prosím tě, snad té fámě nevěříš. Já telefonuju od děcka a... Já nešťastná. A teď, co jste mi k Vánocům koupili mobil, abyste mě mohli tahat z hospody, volám furt a... To na to nemohli přijít dřív. Ale to přece není mobilem. Mě to tak nějak nikdy zvlášť nebavilo, no. Děti do školy. A nemůžem si to do toho doposlechnout. Začíná to být fakt zajímavý. Nic takovýho. Na to máte ještě spoustu času. Nezlobit, pozdravit a ven. To tak pár, rodino. Nazdar. A nemohli byste mi cestou dobít kupon? Milí diváci, kdo jiný by mohl vnést trochu světla než ten nejzasvěcenější? Mobilní telefon. Musím říct PIN. To nechám na vás. Pro upřesnění detailů je s ní ve studiu jeho součást. Signál. Dobrý den, já se trochu ztrácím. Jste prý příčinou ohrožení lidstva. Vaše stanovisko? Blbost. Blbost. Přál bych jim to za to, jak se ke mně chovají, víte? A za to, co do mě kolikrát říkají. 24 hodin v pohotovosti. A co si řeknou? Kecaj, kecaj a kecaj. Nesmysly. Já se nějak ztrácím. Zamilovaný SMSky ve dne v noci. Žádnej spánek, takhle se nedá žít. Jsem úplně mimo. No já skoro taky. Tak vypínám baterky čím dál častěji. Už nemůžu. Víte, co napsali do návodu? Pohotovost 643 hodin. Tak to ne. Já chci státní svátky. Přes časy. Proč do mě nikdo nečte máchů v máj? Tretil jsem. Konec čáry. Vypínám. Taky končím. Ale vy už jste to asi stejně vypli. Tak ti mám pocit, že naši spolu ještě něco mají. Mají nás dva, ne? No. A co ty s Barborkou? Ale Bramborce furt pípají SMSky, ona taky furt někomu píše a já nevím komu. A přitom je to tak nebezpečný. Píp, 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 píp. Píp, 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 píp. Kletla, vypněte si ten protivnej budík! Držpec! Hele, brácho, ty žádlíš. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ale jo. Nějak to s těmi city přeháníš. A pojď už. Pane starosto, telefon. Pane starosta, co to tam děláte? Stříhám dráty od telefonu, co asi? Mám ustřihnout i ten červený telefon? Ale ten přece vede k panu prezidentovi. Vážně? Já si jim vždycky objednával pizzu. Myslíte, že pan prezident bude dále telefonovat? Že bude takhle riskovat? Otec národa? Vraťme se raději k těm telefonům. Nikdy, jen přes moji politickou mrtvolu. Všechno chci písemně. Návštěvy písemně, hovory písemně, i kdyby to mělo stát rozpočet místní nemocnice a basta. Stejně byste ale měl uklidnit město, jen krátké prohlášení. Dobře, zařiďte to. Ale nebude u toho nikdo nic vysílat. Žádné škodlivé vlny platí.
Slečno tělocvikářko, prosím, už mi nevolejte. Milane! Podívejte, každý pedagog se musí nějak odreagovat, jinak by se zbláznil, že? A teď ta zpráva o těch telefonech. Ale... Jste mladá, jistě brzy najdete někoho jiného. Ale já vás mám ráda! Mě přece nemůže mít nikdo rád, já jsem ředitel. A další? Tak tohle by neměli říkat. A proč pak? Já se někdy zamyslím, neposlouchám, ozve se další. Já myslím, že to je pokyn toho nahoře a seknu. Už jste se takhle seknul víckrát? Ale koukám, vy se nebojíte. Toho si cením. Když já pořád doufám, že si děláte legraci. Tak další. Tvůj tajbl. A vy jste tu proč? Žena mě poslala. Asi nepřipadám dost aktivní. A co pak? Kouříte? Pijete? Zahýbáte? Jste vorokoholik? Telefonuji. To na to nemá vliv. Víte to určitě? Na to ty. A s čím jste tu vy? Z toho si nic nedělejte. Moje babička říkala... Tak další. Do prkýnka. Stále žárlíme. Na něco se jí zeptám, pípá to. Čekám, až odpoví. Začne mluvit, zapípá to. Čekám. Kdybych se tak do toho mobilu mohl kouknout. Hele, brácho, dneska jdem s Barborkou na horskou dráhu, ne? No tam něco vymyslíme. Mě přece nemůže mít nikdo rád. Já jsem přece ředitel. Šlouf ke mně. Pendrek poutá munice, na gangstrích jde mrtvice. Nechte to. Co to je? Myslím to ticho. Vy to neslyšíte? Já vím, to je chyták. Ticho není slyšet. Jak to, že nezvou telefony? Jindy je to tady jak na poště. Všichni se bojí, šéfe. Zase zvedli ceny. Vy jste nekoukal na zprávy, šéfe? Telefonování škodí zdraví, hlavně u chlapů. Jenže já čekám telefonát o povýšení. To bych teda nedělal. To radši o frčku míň. Já bych do toho praštil. Dobrý nápad. Ten váš telefon je poslední v téhle budově, který ještě není na cimpr campr. Fakt je to tak škodlivý? No je. Já už tím byl u doktora. No konečně něco zábavného. Povídejte, přehánějte. Prej mám zkusit myslet na něco jiného. Přitom jo. To mě ještě nenapadlo. Co třeba šachy? Děsně vzrušující. Babička od Němcový? Fantastický. Vám není pomoci, šlou. Já vím. No nic, já jdu na obchůzku. Jo, služba je služba, to je těžký. Obchůzka? Na to bych mohl myslet. No to je přece děsně nevzrušující. Díky, jste zlatej. Obchůzka? Nevzrušující? To je vůl. Z toho nikdy dobrý polda nebude. V městečku Tovře zavládla panika. Lidé prodávají své mobilní telefony a nakupují ve starožitnictví staré indiánské tamtamy. Více se dokonce prodávají vonné tyčinky, protože se zjistilo, že je lidé mohou využívat ke kouřovým signálům. To se ale řekne, tohlensto. Pápa, hraci, plitka. A jsem tu opět, milí diváci. A se mnou člověk pro užívání mobilů nadmíru fundovaný. Businessman, pan úspěšný Alois. Nechápu, proč to nepostihlo i ženský. Dokážou provolat celý hodiny a klábosit jenom o blbostech. A to samé peníze, prosím. A vy sám telefon používáte? Furt, všech šest. A nepozoroval jste na sobě, jak si... Myslím doma, jakože? Večer, co? Jo, tohle. Tak na takový hovadiny vážně nemám čas. Tak to je milé. To se to rozjíždí. Brzy na viděnou. To je dobře, že tobě není na horské dráze špatně. Co to je za značku? To vůbec neznám. Xapkeep? To je smůla. Jak najít SMSky? Sakra. No nic. Zavřu oči a něco zmáčknu. Horská dráha je přece brnkačka. Krištofe? Ano? Ahoj, Čenku, jo. Klidně si s tebou budu četovat, ale... Pepa si chce ještě povídat. Ahojky, tak jak jste se měli? Barunko,
Já jsem ti asi právě zrušil kredit. Jo, kam jsi volal? No tak co, no sanitku přece, vedle hořelo. To je fuk, Vendelíne, táta to zatáhne. Tak pa, a až mě zase někam pozvete, kupte si kinedril, Rambové. A víš, že je mi úplně fuk, jestli mám Barbie někoho jinýho. Hlavně, že mám fajn bráchu, no ne? Jasně, takových dnů ještě bude, ale brácha je jen jeden. Jdem na zmrzku, ne? Takže, pane starosto, 3, 2, 1, teď. Vážení občané Pytlíkova, mohu vás všechny uklidnit. Tvrzení, že telefonování ohrožuje naše zdraví, je výplod chorého mozku. Doufám, že se k tomu vyjádří Žvanil. Tak je to jasné. No co, člověk si občas splete. A ty mobily, které jsem od vás vykupoval za 5 korun, vám pochopitelně zase prodám, že? Třeba za 10?